Takže dobrý den, ráno a nebo snad večer, moje jméno je Ačko, já vás tady vítám u 5. dílu ze hry Amnesie Machine for Pigs. Stroj na prasátka. A tady teď opravdu jedno prasátko máme. Prasátko. Tady jde. Nechoď sem. Nejde sem, dobře. Dobré. Moc nevím, kudy mám jít. Ne, ono tady zase zpátky. Já půjdu tady. Kam to jde? Fuj. No tady směrem sem, ne? To si až prdel. Už já nic nevidím. Teď to projde kolem. Se vážně musím orientovat jen podle zvuku, protože já tady fakt nic nevidím. Asi musím dát. Teď vidím aspoň ty obrysy. Co to je? Prasco! Zalez, choď preč, prosím. Prosím. Dobře. Hodné prase. Ale tady zase sem. No to nevadí. Já se ho nebudu všímat. To prostě tady vlastně není, víte to? No vlastně je. A není to vůbec příjemné. Ty další, tak teď před mýma očima proběhl celý život. No máš pryč. Jak to vypadá? Měli bychom tady najít nějaký průchod. Tak. Tady ale nic jako průchod není. Nebo jo? Já to našel. I když to bylo velice traumatické, museli jsme najít průchod. Já jsem vytřepaný až teď. Je mi z toho horko. Zima, všechno možný. Není to vůbec příjemný. Takhle když vás nahání prase. Po okolí. Už mám srdce. No, naštěstí máme prasátko za sebou. Výborně. Tak, že teď půjdeme rovně. To otevřeme. Aha. Jdi pryč. Výborně. Výborně. Co teď? To otočit tímto? Nejde. Dveře zamčené, takže můžeme jít jedině rovně. Nikam jinam jít nemůžeme. Kam? Voda vělbota. Vždycky voda a jiskry odlétají z uhlíku kol. Je to příliš kostnaté. Samá kost a kůže. Sama kost a kůže. No. Dobré.
V duchu se ještě chvěji při pomyšlení na to, co jsem viděl, ale konečně jsem se dostal do hlavního části továrny. Teď dál do hlubin, které zaplavila voda, kterou je třeba vypustit. Projdu ji jako Mojžíš a vyzvednu své maličké z jejich ohavných spár, cože? No okej, jak myslíš, kamo? Já jsem jedině rád, že už tady není takové, že už něco vidím. Půjdem dolů, nebo můžeme tady ještě něco udělat? Tihle muži, pane profesore, tihle takzvaní muži zmizí. Přikovali by dav ke kolu a točili jim, dokud by jim nepraskla páteř. Všechno pro tohle opium, pro vidinu zisku. A ti jejich přisluhovači, tihle kněží, úředníci, tahle vláda, dělají vepřes nás všech. Co tedy navrhujete, milý pane? Jak ten cyklus zastavit? Nemůžete těm nešťastníkům jednoduše vzít příslib lepšího světa. V továrnách, které chtějí lidem zbírat nebesa, zajisté tou jedinou útěchou. Nač čekat? Ráj můžeme přivolat již teď. Urychlit Pašiový příběh. Zadržet apokalypsu můžeme za cenu jediné malé oběti. Za cenu jediné malé oběti se zbavíme pout a dovedeme je do ráje už nyní. Cože? Tak, oběti. Teď se to tady něco, teď to tady trošku křupalo. A já půjdu asi dolů. Jdem čím dál níž a níž. Tak. To tady je nějaké elektrické záření. My to musíme to potléct. Prosím, když tady nebude žádné další prasátko. To bych opravdu nerad. 1. Dobře. V pohodě. 1. Piston room. Jak to krásně svítí. Piston control room, výborně. Ovládání pistů. Dobře. Pisty, to mi něco říká, to jsme přece měli. To nám tam ten typek říkal, ne? V předminulém nebo minulém díle. To je 3. Co tady s tímto? No, naložíme uhlí. Ne. OK. 5. 6. 4. Co je? Ne. Dopisek. 18. října 1879. V této části zpracovatelné linky byly podél stropu uchyceny soustavy odvodných produchů. Během omračování a vykrvování stravicího ústrojí produktů často odcházejí smrduté plyny, jehož lze následně shromáždit, vysražet a využít v kotli na metan pro pohon stroje jako celku. Čím více produktů zpracujeme, tím více má stroj k dispozici energie a tím účinnější pracujeme. Geniální jednoduchý princip, který stělesňuje veškeré výhody samoregulačního mechanismu. OK, chápu, kamo, nejvíc. Určitě 100% tě rozumím, ale počkat. Neměli bychom tady něco udělat? My ještě jsme tady v 5 nebyli, ne? Mrkneme se, co tady. Tady něco je. Není to sice příjemný, ale dobře. Nebezpečí, vstup do prostoru pro pisty, vyplnění přitom zakázán. Takže co? Pisty mlčí a stroj odpočívá, mám strach, že abych se dostal dále, budu muset píchnout do vosího hnízda. Podle velikosti těchto motorů mám co do činění s mnohem masivnějším mechanismem, než by se z povrchu mohlo zdát. Můj přítel má pravdu a větší část stroje je v podzemí. Temže a blízko a zmínky o hrozbě zaplavením nejsou jen plané řeči. Co to sakra? Tak, jsem opět tady. Výborně. Takže... tady nemůžem, že? Takže musíme jít... Těžko říct, kde musíme jít. Já se tady vrátím. Zpátky tady, já se vždycky zavřu. A půjdeme někam, vole, do Tramtárie. Přesně tak. Tady je řídící kontrol panel. Nic. OK, takže půjdeme zpátky. Jde se tudy zpátky? Jo, dobré. A půjdeme asi... Kudy jsme to šli? Hošit, tady jsme nějak zabloudili, ne? Já tam nechci jít. Tam jsem tak byl. Kam můžu jít? Poraďte. Bych rád šel, hej. Nemůžeme jít tam, když tam jsme původně byli, ne?
Hoši, no tak, netrapte mě. Kam, řekni mi kam, prosím, řekni mi kam mám jít. 1, 3, 5. 3. 3. Tohle je 3. Tej trojka nefunguje. Asi musí fungovat. Ale tak počkat, tak čím mi tak... Ne, asi máme něčím naložit, nebo tak něco. No právě, že tady právě, že, no... Ovládání pistu. No právě, tak tady ta 3 nám akorát nefunguje, bože. Tak. Teď, tady jsou vlastně 2 strany, že? Jo, počkej. Hej, já jsem omlouvám se, že já jsem to teď stříhl, ale já jsem dal jakože pauzu a teď mě něco přemýšlelo dát ty kamna do toho a jsem to zapl. Takže už jsem to trochu jaksi pochopil. Takže 1, 3, 5 facha, takže 2 a 4. Jo, 2 a 4. Tady je 4. Ale 4 funguje. Co je? Jo, aha, tak 2 a 6 nefunguje. Tady je 6. 6. Jo, tady je 6. Tam dáme tohle uhlí. Stačí to, nebo... Stačí takhle jedno uhlí? Nestačí? Dobře. Tak musíme se jednat víc to uhlí. Asi... Prosím, že tady najde je nějaké... Nebo asi nějaké, že bychom je ukradli? My totiž musíme asi všechny ty, nám zbývá... Či třeba ze 4 ta funguje. Tady bychom mohli vzít takhle jedno uhlí. A jít k té 6. Tak. Teď co je? Neblbni, kámo, fakt ne. Fakt ne, kámo. Fakt, vůbec. Prasačí hlava další. Tak, teď už jenom 2 nefunguje. To znamená, že my jdeme ke 2. Tam je 1, tady je 2. Tady by mělo být... Tady není uhlí. OK. U 1, prosím, půjď tu. Uhlí je tu. Jsou tu oba 2 kousky, takže výborně. My teď tady jedno uhlí přeneseme. Tak to... Je, počkej. Teď si prdel. Tam už je uhlí. Stačí jenom zavřít a spustit. V kotli je přeloženo. Pokud stál u zrodu tohoto díla stejný mozek jako v případě chemické stanice, pak se domnívám, že písty ovládá jakýsi ústřední řídící systém. S nadějí, že za škodníkovi k uspokojení jeho zášti stačilo jen uhašení plamenů, se systémem jednoduše hledá nebo co, já už jsem to nedočet, design. Takže počkat. Kam teď půjdu? Nevím. Já půjdu prostě tady, já nevím kam bych měl jít. Jestli bych měli tam, kde jsme předtím měli... Teď začala nepříjemná hudbička, jestli bychom měli tam jako, tam kde nám předtím řekla ta blbost, nebo co to bylo. Jestli už se to... Ano, otevírá se to, tak co máme udělat? Jako co máme teď udělat? To je písty ovládák, jestli s nadějí, no počkej, nebo že by jako do toho, tady, toto? Že jsme tady, toto kontrolní místnost, tady. Jo! No. Konečně. Jděte už do háje.
Pojď sem prase, kašlu na tebe, pojď ke mně, pojď k noze, vole, prasnico hnusná. Nezajímáš mě, těžký ignor. Jo, jdu dolů prostě. Těžký nezájem máš prostě u mě. Nezajímáš mě prase, seš prostě prase, seš prase. Sklapní prase, seš prase prostě, nezájem. To nebaví se mu jako vyhýbat takhle furt, nebudu se ti vyhýbat. Hoj, pojď, no pojď ke mně. Ha? Se mě bojíš, co? To ne, escape. Dobré, kámo, pojď. Au. Pojď. To prasátko mi trošku udělilo hit. To vůbec nevadí, já půjdu pryč. Já půjdu přesně tady, kde mi jít nemám. Kde mám jít? Nebliká, tebe nechci. Vůbec se mi nelíbíš. Ani jsi celkem mi nezajímavé prase, jo? Jsi takový poločlověk, poloprase. A jak mě to začne blikat, tak to znamená, že je hned vedle mě, nebo tak něco. Odkudy? Já nevím, však tady je to jenom takové kolečko, ne? Že tady nikam nemůžem, nebo jo? Nebo můžem? No, jdi pryč. Nezájem. Budu tudy, no. Tady někde. No tak, dobré. Že by tady něco? A já si furt jdu dokola, nebo jestli se někam hýbu. Tady blikají světlice. A nezájem. Zlé prasátko. Jestli takhle obejdu. No počkat. Nemám jít tam nějak? A tam se nedostane, nebo jo? Jak tam jako máme... Jak se tam máme jakože dostat? Počkat. Tam se nikdy nedá dostat, ne? My se tady furt plantáme, dokola. Já už jsem to pochopil. Ještě k tomu je tady to prasa, to mě fakt jako nebaví. To prase je blbé, jo? Na to už jsem přišel. Toto prase prostě ono nás uvidí, chvilku po nás lítá. Jo, chce nás asi zabít, dát nám nějaký pořádný hit, ale... To v celku... Se tady měl někde? Tady s tím něco? Já bych se nerad zastavoval, bo vím, že to prase fakt tady někde je. Když my se zastavíme, tak to prase nás kousne. Nebo nevím, co na to udělá, jestli nás škrábne. Jo. Takže bychom se tady nějak měli dostat? Jako takhle, jak do toho. A to se nedá potom skočit, ne? Nebo tady něco? Jako jak? Jak to chceš? Jo, počkej, tady, že bys... Jo, aha, tak řeknu hned, ne? Mko. Jak mi to ten ponurý hlas radil, pod písty do podzemních chodeb a ke stokovým čerpadlům. A jestli najdu dveře zamčené, budu si muset k sestupu zvolit jinou trasu. Důvěřovat mu nemohu, ale můj záměr je pevně dán. Jsem odhodlán nevšímat si těch zvuků šoupavých, tahavých kroků. Teď už dolečí a cokoliv, postavím se tomu statečně, zachráním je. Jo, tak. Však tady na tebe může čekat tak akorát vlak, ne? Čekat, to nejsou koleje. OK. Skladiště, pozor, otevřený oheň za... Aha, jo, počkat, tak to nejde. O, papírek. To je zase dlouhé. 30. dubna 1829. Bedna byla doručena dnes ráno a já ji nechal přenést rovnou do dílny. Tělo se nachází v neobvykle zachovalém stavu, i když byl nepatrný, nechutný, pách plísně a hnilobit, farem připomíná člověka, ale jeho skelet vykazuje značné deformity. Pokroucený trup s jasnými zbytky svalových vláken a známkami vyvržení
Je obalen koženými popruhy. Je obtížně odhadnout. Zda byl nešťastník vystaven jakémusi barbarskému chirurgickému zásahu, či zda se z netvořen již narodil. A toto je výsledek pokusu. Vnutit jeho zkroucenému tělu aspoň částečně lidské tvary. Dokážu říci, co nebo kdo to je, ale cítím působení jeho oka. Mám podezření, že s jeho podivným vzhledem měl co dočiněný můj prastrýc. Takže je možné, tělo dokážeme přetvořit v nástroj a urychlit proces evoluce podle Charlesa Darwina. Aha. Ale od tohoto bodu se s prastrýcem rozcházíme. Za objekty svých pokusů si zvolil lidi, ale ti jsou obtížně ovladatelní a zatížení zbytečnými city. Ne, naše vize vyžaduje jiný druh živých bytostí. Poslušné, chytré, silné, nenáročné na péči. Hej, tady to začíná být ten příběh fakt komplikovaný. Jako... To je zamčené. To taky. Všude jsou tady prasátka, prasečínky. Že jsme měli tady? Dobré, no, tak já jdu tady. No. Já půjdu furt rovně půjdu. No, nějaká slepá ulička konečně. To není moc příjemný zvuk, fakt ne. Fakt ne. To měly být jediné dveře, které měly jít otevřít. Jo, ale to vlastně nejde. Počkat, co? Nebo jo? Aha! Jo, tak. Co je? Do 5 vajec. Kolébá to bezpočet laník, vysává mu to horečku z těla. Sní o ptácích, vysoko nad klenbou džungle. O jaguáru řvoucím za úsvitu. Já nevím, ale teď se dostáváme někam stále hlouběji, já bych to tady ukončil, tento pátý díl. Tento pátý díl byl opravdu napínavý a strašilný, jelikož jsme tady měli 2 prasátka, které nás naháněli. Akorát u toho druhého už se mi nechtělo tak zdržovat, tak jsem to prostě proběhl. Naštěstí mi kdo ví jak závažné věci neudělalo. No, tak já dám escape, tady dám ukončit a uložit, tak. Takže jestli se vám tohle video líbilo, dejte like, jestli se vám video nelíbilo, dejte dislike, napište mi do komentáře, jestli máte jaký nebo jenom. Já se s vámi prešek loučím a prozatím čus.